Influenceři vybírají slova do tracku Pár 4. Čau kámo, zdravím tě, zdravím i lidi, co na tohle pak budou koukat. Omlouvám se, že ti to natáčím z auta, nicméně jsem na cestě z letiště, takže je to trošku hektický. Každopádně slova do tracku, mám je pro tebe vymyšlený, takže pojďme na to. Jako první slovo bych dal slovo realita, protože s mýma videama je to často spojovaný. Potom videa jsou o rodičích, takže dejme slovní spojení a to bude tvoje máma. Dál hraju fotbal, takže něco z toho fotbalového prostředí dejme offside. Potom moje jméno, dejme Davis. A jako poslední jsi Tater a já mám taky pár kérek na těle, takže bych dal slovo kérka. Díky moc, ať se daří, těším se na track a měj se hezky. Čágo. Jeho videa jsou reálnější než je realita. Jestli se vám něco nelíbí, tak buďte sticha. Nemám rád, když pořád v zápase a padá offside. V každém videu, co vydá všichni poznají. Videa jsou reálnější než je realita. Jestli se vám něco nelíbí, tak buďte sticha. Sledujících denně roste kvantita. A kérky, z toho je pozitivita. Mámo, Davis dropnul další video.